Čau, já jsem se Neček 11, Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího random vlogu. Právě jsem přišel ze školy, pokud si říkáte, že je nějak brzo, a strašně se mi třepe ruka, abych si to nějak opřel líp. Pokud si říkáte, že jsem nějak hodně brzo přišel ze školy, tak je to z toho důvodu, že dneska jsem měl jenom 3 hodiny. Přesně tak, jenom 3 hodiny. Je to úplně super, protože teď jsou maturity, to teda není až tak super, hlavně pro ty, kteří maturujou, ale těm mimochodem přeji hodně štěstí. Ale co se týká nás, který, no nevím, jak je to na ostatních školách, ale minimálně prostě naše třída a naše škola a tak, první ročníky a ještě asi jedna třída z druhých ročníků mají, nebo aspoň konkrétně naše třída má v pondělí 3 hodiny, v úterý 3 hodiny, ve středu 3 hodiny, od 8, všechny tyhle ty 3 dny, potom ve čtvrtek máme od asi 10, jo, od 10 máme 4 hodiny, ale z toho jsou 2 hodiny přednáška a v pátek máme od 8 zase, ale máme taky 4 hodiny, ale zase 2 hodiny přednáška. Takže úplně pohoda, že jo. Takže teďka je super čas, takže 3 hodiny ve škole, to je úplně nejvíc pohoda. Sice jsme měli teda 2 hodiny z toho matiku, protože máme teďka takový zvláštní rozvrh, jakože speciální, aby se to poskládalo jenom z těch předmětů, prostě z kterých ty učitelé nejsou nějak zatížený těma maturitama nebo tak. Ale i taky to pohoda, sice matika jako 2 hodiny je to z toho člověku potom docela hrabe. Ale tak jako co, no. Aspoň je člověk dřív doma, opravdu. Já jsem nepřišel se domů samozřejmě hned teďkon. Ještě jsem byl chvílenku a ještě jsem teďkon chvíli a nějaký blbosti. Ale co se týká dneska, co budu dělat, tak dneska v první řadě ještě budu programovat. Pokud nevíte, o čem mluvím, tak dělám na závěrečné práci na programování, možná vám to někdy ukážu, teď on ale ne. Už mám v podstatě hotový, nebo v podstatě úplně hotový, jenom jednu věc tam trošku změním a až to změním, tak by to už mělo být úplně dotažený snad do konce, pak to jenom možná ještě nějak doladím, možná pár věcí, nějaký grafický úpravy a tak, a pak už to jenom pošlu a pak se asi vrhnu na natáčení dalšího let's play nebo dalšího ask, to ještě nevím, spíš asi let's play teďkon, asi dneska natočím nějaký další let's play, uvažuji, že bych začal, ale to ještě nevím, novou sérii na Outlast, ten datadisk, já už si nepamatuji, jak se to jmenuje, už nevím, no, to je jedno. Věděl jsem to, ale teď jsem zase zapomněl ten název, to musím zapamatovat, abych potom neříkal na začátku let's play. Tak, vítám vás u dalšího let's play na Outlast, datadisk, který jsem zapomněl, jak se jmenuje. No, to by bylo super, že jo. No, každopádně dost nad tím uvažuji, dost nad tím mám chuť, jakože dneska i natočit to, tak asi bych to možná natočil, ale ještě nic neslibuju, možná natočím něco jiného. Třeba něco z těch pravidelných sérií, které byly už doteďka, třeba, nevím, něco jiného. Chtěl bych natočit taky brzo Sims, protože Sims nebyl už hodně dlouho teďkon. No, tak ono teď teda všechno dlouho nebylo, tím, že jsem byl nemocnej, ale to Sims nebylo i předtím, jak jsem nebyl nemocnej, tak předtím dlouho taky nebylo. Takže Sims taky bych chtěl natočit vlastně. Ale to nevím, jestli udělám dneska, no. To ještě nevím. Každopádně to bude úplně super, zítra budeme něco, nebudu říkat co, točit s Mikeytem. Určitě se o tom ještě dozvíte víc informací, minimálně až to nějak jako vyjde. A moc se na to těším, Majky to se na to určitě taky těší a pak to někdy budete mít nějak na YouTube. Takže nevím, jak to bude, jak to všechno stihnu. V první řadě teďkon se vrhnu na to programování, pár věcí tam doladím, pak se nějak naobědvám, pak asi natočím ten let's play, možná ho hned pak upravím, nebo určitě ho hned nějak upravím a bude to. Bude to a potom asi bych až bych to upravil, ne, tak nevím úplně, jestli to dneska stihnu, no. Ale asi jo, asi bych to mohl stihnout. No, nic neslibuju, uvidíme, jestli to dneska bude, ale mohlo by třeba, no. Prostě uvidíme. Multiplayer Eurotracku mě hodně baví, ten jsem vydával včera. Má to, se myslím, i docela úspěch. A protože už je tam prostě za krátkou dobu přes 1000 vynutí. A takže určitě natočím další díl na Multiplayer Eurotracku. A určitě tam udělám i nějaký sraz, ale to asi nevím, kdy bude, vůbec to nevím, o tom bych udělal do nějaký speciální video, to se nebojte, ale prostě sraz, pravděpodobně by byl v Praze, na nějakém místě, tam bychom si dali takový sraz, bychom si tam zaparkovali všichni vedle sebe a potom bychom v nějakou určitou hodinu prostě vyjeli nějakým směrem, který bych prostě řekl dopředu, a jeli bychom prostě tam po nějaký dálnici nebo nějaký silnici, jeli bychom tam zase prostě jako kolona,
buď bychom měli náklady, nebo bychom neměli, nebo by někdo měl náklad, někdo neměl, podle toho, jak by se to vydařilo. A různě bychom se tam mohli zastavovat, teď se tam fotit a já nevím, pokecat si tam prostě. Ale nevím, jestli to dělá třeba přes TeamSpeak, protože já nemám vůbec představu, kolik by tam bylo lidí. Takže já to udělám asi takhle následovně. Vy z vás, já to ještě nějak zveřejním asi možná na Faceu, nebo o tom dělám anketu, ale to zase bych to vlastně nejde udělat na Faceu, já nechci dělat zase takovou nějakou složitou anketu. Já totiž bych potřeboval vědět, kolik lidí by tam mohlo být, no. A ono taky záleží, v jakou hodinu by to bylo, že jo. Protože podle toho se, pokud by tam bylo, já nevím, 10 lidí, tak může být klidně TeamSpeak, že jo. No a i v 10 lidí by to bylo dost problém, docela. Jako počítejte spíš s tím, že tam bude mít akorát ten chat. Protože já fakt nevím, kolik lidí tam bude. A navíc ono taky ten server má nějaký limit, že jo, tak aby to pak nebylo, že se tam pak nějaký lidi nepřipojí, že jo. Uvidíme. Každopádně prostě to se ještě uvidí. Budete o tom včas informovaný a až vás o tom informuju, tak pak se všechno ještě uvidí. A když tak se o tom udělá ta anketa až při tom, jak vám se o tom budu informovat, a budete vidět přímo čas a datum, kdy by ten sraz byl v Eurotrucku. Docela na to těším, bude to super. Teď si tam budu moct předvést prostě ty kamiony a všechno. Ale někdo mi psal do komentářů, že tam nejdou módy. To jakože já jsem částečně jakože věděl, ale nevím, jestli tam jdou použít skiny stažený. Takže nevím, jestli bych mohl mít v multiplayeru skin, jako třeba co mi někdo z vás vytvořil, to nevím právě. Ale myslím, že spíš ne, protože když vezmete, že to by se tam museli posílat mezi prostě těma, mezi lidma by se tam posílalo by se tam hrozně moc dat. Protože by se musel poslat ten skin, že jo, takže to pochybuju. Prostě jestli někdy tam bude podpora modů, tak to bude až v nějaký dálný budoucnosti asi. Hlavní je, že to funguje, ale to je hlavní. Tak možná si tam udělám nějaký takový ten skin jako s nějakýma pruhama nebo tak, abych tam neměl jenom jednobarevný ten kamion. Uvidíme. Ale já myslím, že už asi to bude všechno pro tenhle ten random vlog. Myslím, že jsem vám řekl asi všechno, co jsem vám říct chtěl. Myslím, že jo. No, asi jo. Jinak, co se týká ještě té závěreční práce na programování, tak jen tak pro informaci, dělal jsem na tom fakt dlouho, jo. Fakt mi to dalo dost práce. Vlastně udělal jsem na tom začátek nějaký asi v někdy v... No, já nevím, kdy jsem udělal ten začátek. No, prostě někdy možná v březnu nebo v únoru asi spíš. Jsem dělal začátek, to byl fakt jen takový úvod a možná nějaký hlavní menu nebo tak. Ale potom jsem nad tím dělal vlastně někdy na konci toho minulého, nebo vlastně předminulého už týdne, jsem na tom pořádně začal dělat. A každý den jsem na tom dělal třeba celý dopoledne, ale odpoledne už jsem dělal něco jiného třeba. Třeba jsem hrál něco nebo tak. A že jo, když jsem byl nemocný, tak jsem na tom měl čas. Nebo aspoň hlavně, až mě bylo trošku líp, aspoň tak už jsem na tom začal dělat hned. Aspoň trošku jsem na tom chtěl každý den udělat, aby to nebylo, že prostě to budu nechat na poslední chvíli, protože jsem věděl, že se blíží ten termín. A už bych to fakt neměl šanci stihnout. Takže pak jsem na tom už dělal i klidně celý den, protože už se blížila středa nebo čtvrtek, teda, do kterého to mělo původně být. Pak jsem se dozvěděl, že se posunul ten termín na pondělí, takže na dnešek. A tak jsem na tom dělal, ale potom stejně každý den ještě, že se to posunulo, jinak bych fakt neměl šanci to stihnout. Vůbec bych neměl šanci stihnout. Takže fakt to bylo jediný štěstí. Takže pak jsem nad tím dělal každý den. Včera jsem na tom dělal asi večer a jinak jsem nad tím dělal v podstatě každý den od toho čtvrtka nebo středy. Celý den, každý den. Takže to bylo docela namáhavý. A pak někdy nejhorší, když tam byla nějaká chyba, kterou jsem chtěl opravit třeba. A teď ta chyba, že jo, člověk to musel procházet celý a teď najít tam tu chybu třeba. No, to by bylo na dílo. Každopádně, pokud budete mít zájem, tak vám to ukážu. Počítejte s tím, že to není nějaká jakože super grafika, nebo taky to prostě hra v konzoli. Takže je to jenom složitý ze znaků. Ale jsem rád, že jsem to udělal. Doufám, že se to dobře ohodnotí na programování ve škole. Ale i kdyby ne, tak jako já jsem rád, že jsem to udělal, protože to jsem dělal upřímně. Kdyby mě tohleto nebavilo dělat, tak bych se na to fakt asi vykašlal. Nebo bych udělal něco fakt takového krátkého, jednoduchého, protože by se mi s tím nechtěl dělat. Ale tím, že mě to za prvý jsem na to měl čas, protože jsem stejně, že jo, nemohl natáčet, když mě nebylo úplně dobře. A hlavně mi škrábalo třeba v krku a měl jsem kašel, tak to bych nemohl natáčet a to by prostě nebylo kvalitní. Takže jsem zrovna využil ten čas na tohleto. Tak mě to docela i bavilo, nedá se říct naplno bavilo, ale jako docela bavilo.
A navíc jakože jsem se tím ještě pár věcí naučil, procvičil a je to super. A takhle třeba příští rok se budem už učit programovat normální aplikace, které budou jako nejenom v konzoli, normálně okna prostě, já nevím, jakýkoliv. Takže pak třeba udělám i nějakou pořádnou hru, nějakou aspoň 2D prostě. To se těším, no uvidíme. No to víte, programátor. Ok, hele, já se sama už ale fakt rozloučím. Takže pokud se vám tenhle random vlog líbil, nechte video lajkem. Pokud jste informovaný o dalších videích z kanálu Gamekeepers.cz, tak dejte odběr nebo subscribe, já se na vás budu těšit. A půjdu teď teda programovat a pak půjdu natáčet. Tak jo, takže se loučím a čau.